Na co už paní budu? Vidím, dobrý, vidím. Takže pokud se chcete pojít k terčům, běžte se podívat. Se trán, v čase 2 minuty, na terč, pálit. Tak, limitu 2 minut, 10 rán. Do terče. Pálit. Závada. 2,5. Musíš si ho zpět, jo? Jo, to si klidně vyzkoušej, tady počítej. Tak počkejte, 3, 6, 9, 10, 13, takže vany jsou všechny v terči. Jo, tam bude. Hanko, to stačí za chvíli. 3 devítky. 9, 27, 1, 8. Thank you.
Rána jistoty. Děkuji. Zbraň s klinou, 10 ran, první do terče a 10 posledních vteřin vám budu hlásit. Jo? 10 posledních vteřin vám budu hlásit. Jo? A na slovo pálit, můžete pálit. Jo? Takže přibravte se, 10 ran, pálit. První zadní terč. Odtáhni. Tak. Připravit. 10 ran. Pálit. Posledních 10 vteřin. Posledních 5 vteřin. To. 32. Ráme jistoty. Jo,